Dobrý den, jmenuji se Leona Šenková. Je mi 23 let a pocházím z Přelouče u Pardubic. Jsem na mateřské dovolené a jinak mým povoláním je zpěvačka. Do soutěže jsem se přihlásila, abych zpropagovala plno štíhlou krásu. Dále chci získat nové zkušenosti a když to půjde, tak vyhrát první místo se soutěžním číslem 10.